Upřímně, tohle video točím už zase asi na potřetí, jo. Protože jednou mi to zase spadlo, jednou jsem tam měl úplně sračky. No a to je všechno. No, každopádně zdravím všechny u dalšího partu. Nemám asi, myslím, že osmiho, nevím, já nějak tak pomalu ztrácím přehled, už kolikátý part to je. za náhodou Call of Duty 2. Samozřejmě, zase pokud mě neznáte, já jsem Sandman, jsem tady Zeniko Gaming 454. No a to je tak všechno, jdeme na to teda. Chtěl bych podat tyhle dvě mise v tomhle partu, to stihnu. Vlastně minule, když jsem to dal, to video, jak jsem tam měl ty úplně, prostě jsem tam dal nesmyslné věci, tak to vyšlo na tu půl hodinku, tak to vyjde tak akorát. Takže, jdeme na to. 11. březen 43. Dobrý, jsem si zkontroloval, jestli mám zapnutý mikrofon. Aha. 6 hodin chlapí z 44 a 40. Recon, nevím co je Reconnaissance, ne to je Reconsistence, nevím prostě z toho regimentu byli posláni, aby obhlídli nepřátelé v Tunisu. Řekli nám, že tam není žádná nepřátelská technika a ani žádné montované jakože děla. V té části, takže tam jedeme s tankama, aby jsme znovu dobili město. Brigádní velitel říká, že tohle nám dá výhodu nad jejími jednotkami, ale že v tom městě není dostatek místa na manévrování. A že to možná bude konec toho. Tady jak přeložit ten konec. No, to je jedno. Prostě, snad jste to pochopili. Tady ještě musím trošku poupravit opěrátko na ruku. Tak. Kdo to mluví? Jo, vy? Počkat, zase citlivost myši, moment. Jo, už asi dobře, jo. Pěkně tady sedíme na tom tanku, že? Wow, wow! Ty jo, vidíte ty nohy krásně naše? To je co? Bloody Mary, wow, doříti co? Nejda. Au. Kudy? Jo, tady to, tu mapu si pamatuju, protože tahle mapa je, tuším, v multiplayeru. Hodně oblíbená, takže... No tak! Já se chtěl vyhrát. Pis... Souboj na pažby. Tak, jdeme na to. Cože? Možná se z někdo obchází? U mě to. Já to vezmu turma, protože jak jsem říkal, tu mapu si pamatuju z toho. Z multiplayeru. Ale hodně oblíbená, protože se tady dá lozit všelijak po to. Po střechách a po všem. Tady si ale musím dávat bacha, au, na záda. Do hajzdu. Mám teď strach, že mě zase budu obcházet tady. Doufám, že ne. To byla troška hlus, se vystřelil tak náhodně. Já mám strach, že mě zase obejdou, počkejte. Já si tady si zkontroluji, protože, jo. Au, co? Ježiši. Tak to mě nenapadlo, že to vezmu aj turma. Fuh, no. Tady už je snad čisto. Jdem turma. Jo, nevidím vůbec nic. Jdem tady vidím. Co? No tak jako, ale tak tam neměli líst na ten granát ti dementi. Ah, jo, trošku. No a jo. No a se bude chtít hodit granát, to prtele. Ne, tady se budou chtít obejít, jo.
Ty vole, ti dám ty salačko. To si děláš, prdel. Hej, oni tady chodí ze všech směrů, ze zadu, ze předu, z boku, zleva, zprava. Hej vole, ale to mě se trošku serou, hej, kluci. Žádnej granát nebude. Hej, já to tady asi půjdu zdekirovat tady nejdřív. Teď se radši tady budu chtít obejít. Pane bože, kolik jich tam je? Sakra práce. Už je klid? Protože teď už to můžu vyjít konečně. Protože jo. Jasně. Fuj, jsem si lek. Jaj. Tak a je to. Tak konečně. Už. No hurá. Kandem. Jo, ne. Observation point. Jo, co to bylo za Terminátora, že tady tak odpráskl dva lidi naprosto v pohodě. Fuj. Vedle. Hej, mě ser, že tady prostě nejdou ty granáty házet zpátky, fakt jo, ale... No jasně, zůstanu tady sám. Proč ne? Tak. Vidím tě, kámo, smůla. Pěkný sluníčko aj. Já jsem zůstřel za čepku. Top. Ty parchante, vrať se. Hodíš to zpátky nebo ne? Ne, hodíš. Ztraceně. Sakra práce, zasraní fricové. Jaj, teď jsem ho trefil. Už jsem jim tady všem ustřelil ty čepky, hej. Hej, prostě... Hej, losty mi do té rany, fakt jo, hej, vy jste fakt retardí, ale... Já už na vás nemám náladu. Tak. A máte to. Počkat. Jsem se zase... No, hoď to nahoru. Ty, já jsem si chtěl zapnout stopky a zase jsem na to zapomněl, vole. Do prdele. Kolik času jsem už ztratil, tak? Měli by tak 10 minut. Doufám. No. Snad. Kudy? Asi tou dírou, že? Jo. Tak jo, tak go, go, go. Hua! Uj, 360. No, skup. Tak pytle. Já si tu mapu fakt pamatuju z multiplayeru, takže já vím kam jdu. Takže si to udělám trošku takticky tady. Telefon mast, co to furt řebou s tím telefonem? Nevím co to je. Čekejte, tady patrně tady a... Ha, vůbec nevím, odkud střílím. Dementi. Tak, a je to. Jsem vyčistil celkem rychle, si myslím. Myslím si, že tohle je jedna z nejdelších misí celkově, hodně. A dá se tady jít hodně cestama, jo, tady je to hodně variabilní. Samozřejmě nemůžete jít všudyma, ale... Hej! Ta umělá inteligence je ale fakt strašná někdy. Takže oni vám prostě lezou do té rany.
Ježiš, to není dobrý. Pane bože, cože? Oni už to obcházejou. Už nemám moc munice, hej. Fuj. No jako. Fajn. Vidím. Můžu tady tu dva taky? Můžu. Žužu. Já ti dám. Neřvi. Žužu. Tyva, kdo to tam je? Holy shit. Jeden. A druhý. Tyva, panzer. Tyva, do středu. Šurma. Je, šurma, vole. Jasně, všud má. Dobré češtin, vole. Jo, a to je naše. Žužo. Má ale jako 3 zásobníky v tom snu. Budu muset jít asi na infieldku. Už nešel? Paráda. Kam jdem? Ještě 3 děla nám zbývá, jo. Dobře. Jo, machadně hlavně nepřede vlastní tank, ty vole. To se taky stává. A trošku padá FPSka. Au. Cože, jenom někdo zničil tank? Fuj. Dobrý. Já to vezmu turma asi. To obejdu. Tak lehce trošku svíjáč. Ticho. Nervy. Jera. O, tyjo, to byl multikill. No už to dělá, dávno. Jera, au. Mám ještě nějaký granáty? Poslední. Co když jsem ho trefil? Au, hej. Dávaj mi trošku. Tak, už lehl. Ty vole! Vedle. Hej, co to je? No, a vidíš, že to jde. Tak, tady čisto. Tady potřeba, ale jako to míká, jo? Trochu munice. Nebude žádný granát. Hu. Cože? Já mám zničil další tank? Asi jo. No jo. Ty vole, dvě granáty už sráči. Hej, ale... Ty vole, já jsem to hodil furt před tu barikádu. Ne! Fuh. To je hodně těsný. A, dobře oni. Tak, to by bylo. Vypadá to, že jo? Tak jdem. No, vypadá to, nebyť toho začátku, který jsem profailil, jo, to jsou ti sráči, co nám sundali tank, co? Tak toto, tak jsme to mohli stihnout teda líp, no, ale... Hej! Pojď. A je to. Tak to asi bude něco přes půl hodinku, uvidíme, jak rychle pak stihnu, tam to misi taky není zrovna krátká. Ježužo. Tady si pamatuju takovou pěknou plošinku, z které se dá dobře odstřelovat.
Ops. Jo, super. To je paráda. Kam je druhý? Hopsa. To hodím tam. Ty, já jsem to přehodil. Ty vole, já jsem Rambo, co? Yes. Sem nedohodíš, sračko. Hej. Tak pojď. Dělej, vylez. Headshot. Proč všichni lezou tam nahoru? Ukaž se. Hej! On bude furt zdrhat. A je to. Ty vole, ten nás dechlo. Jo, tady si taky pamatuju ještě. Myslím. Když to obejdu tu má. Jo. Hodím tam smouka. Trošku to tam vyčistíme vlastně. Ej, tak to jsem nechtěl až tak nahoru hodit ten smouk, ale dejme tomu. Máme tam naběhnout, já vás budu kryt odsaď. Ah, do pytla. To mi trošku nesedlí. Jdem na to, stavu se, jdem na to. Je, už to tady. Čisto? Jo, čisto. Nějaký protiútok? Fakt? Jo, fakt? Žužo. Paráda. Nějaký vychrtlej, co? Celkem. Paráda. Jak dlouho jsem to jel, ty vole? 20 minut? No jo. Takže rychle pokračujeme, to stihneme. To je za 30. březen 43. Závod o to, kdo dosáhne Tunisu jako první. Kapitán Price říká, že Amici jdou ze vestě západ asi. A že válka v severní Africe skončí, že skončí v Tunisu jednou cestou nebo druhou. Afrika Korps jsou vlastně zatlačeni s obou stran a není tady nikam, kam by mohli utéct. S ničím se by mohli ztratit. Že prostě budou klást co největší odpor, to půjde v těchto posledních dnech kampaně. Nějak tak, no. Tak. To je taky dobrý ten dialog. Taky dobrý. Au. Ty vole. Do pytle, embaš? To není dobrý. Ne! To je strana nečistá, takže... Nejde. To jsou blbečci. No tak to si děláte, prdel. To, ne! Kule, já kam utíct? Do pytle, oni mi tam úplně zagranátovali, vole. Já se nevím, jaká utíct. Není. Už tam nejsou nahoře? Byla to, že ne. Vy tady ještě jste? Jo, vidím vás. Ty, zdravíme.
A to moc nezůstalo, hej. Tak teď to bude sranda, jo, než se tam prostřílíme. A zkusím se na to MGčko, ale nic neslibuju. To jsem nemohl trefit. Nebo že by fakt, jo. To jsem fakt takový ostrostřelec. To někdo je? Serem na to. Kdo je? Ještě někdo? Souhlasím s váma. Ty jo, byste těma granátama do prdele. Ty jo, aha, tamhle, od tam tu. A ještě že tak křivý. Jejda. Já tady nechci chcíprout. Ne. Ej, jestli mi vlezí do té rany zas. Se musím fakt soustředit, protože... Tak už, čisto. Já teď už jenom tady. Prdele! To vezmu turma. Jsem trefil toho druhého, to jsem ani nechtěl. Tu letadla! Hejda, kolik jich tam je? Jejda. A, jsem úspěšnější, kluci. Čisto? Práce, že jo, je ticho. Jdi, chci ticho před bouří, že? Jejda, onem tudy. Mám tomu sna? Mám. Aspoň, že se tady je kam schovávat, hej. Jsem si už řekl, že nemám tomu snahy. Pojď! Na férovku. Na střechu za granátu, tady sice nevidím, jestli tam někdo vůbec je, to prdele. Ale někdo tam je. Jste můj, nebo? Risknu to. Asi jo. Já vůbec nevidím. Já prostě to risknu. To prd! Tak tohle bylo hodně těsný. Chci nějak chytře sundat infiltku. Oh yes. Tam někdo bude. To je moc! Odkud střílí? Ten jsem jako viděl. Já vám dám, hájilové, já vám dám. Tak pojďte. Hej, danáčku. A oni mě neviděli tady nahoře, super. Tak to je paráda. A jo, on tady mají Brenna, tak to bych pak chtěl, ale... Jo, tady si pamatuju, že jsem tady, se mi podařil vždycky nějak... ...hluzově zničit toho Gunnera tam. Ale musíte se vám to podařit, fakt jakože... ...se strašně blbě trefuje. Chcete se dobře vyklonit z toho okna? Dobře ho zamířit? Jo, dobře, a tady si to můžete tak výhodně trošku odprásknout z vrchu. Ani by se neměli dohodit teoreticky. Už klid? Právě to, že jo. Tak, už někdo někde? Právě to, že ne. Jo, ty jo, zdrhej, zdrhej, zdrhej. Aha, to je dobré, když před váma zdrá toto, že?
Jojda, nevidím je skoro, ale prostě někde tam jsou. Se proběhnu na druhou stranu. Jolo! Uhu! Opsa! Au! Ah, fuj. No, vyhrál jsem to. Tak bych měli doběhnout dozad. Super. Tak teď to vezmeme tudy, opatrně. Au, škup. Až by se měli mít na konci, teoreticky si myslím, ne? Už jsem se že ten granát je někde kousek ode mě. No tak, pojď, ty vole! No vidíš. Au, počkat. Tak a máš to. Jo, my tady máme tank? Žužo. Mám poslední náboj! Fuj, dobrý. Dobře. Stoj! Stoj! To je sráč. A, vidím, že kamarádi ho se o něho postarali. Sorry, Hoši. Nekam nendeš. Ty už tady lezou. Vy granátů vás sráči. Jo, on zase, mě dochází ta munice v tomto miku nějak rychle, že? To jsem tam granát hodil tak dobře. Asi jo. Aha. Parádička. A do hajzlu. No tak ty si natleskej, vole, ale ty si zatleskej, kámo. Gratuluju, vyhráváš cenu největší cripple roku. Nevidím vůbec kam střílím, ale předpokládám, že střílím dobře. Takže nikoho z nich nevidím. Ale oni nás jo. Dobře nás vygranátovali. Já si fakt potřebuji sem pořídit k tomu kompu lepší židli, protože už... Tady. Scháme se za bedničky. Kde ještě? Jejda. Kde? Na West Wall? To je kde? Jo, to je tam, že? To by mohlo být tam, kde ten kompas ukazuje V, že? Tak tady si trošku... Chtěl jsem chtít zase najpříme, ale oni všichni střílejou na mě. To lítá až sem, fakt? Jsem asi na dopovaní, hej. Že? No tak. Jeden. Super. Ještě tam je jeden. Byl. Tak. Jeden. Ten tam je trošku vůbec schovaný. Trfil jsem ho. Až teď. Dobrý. Už je tady jo, au! No pojď. Tak. Dobře. Cože mám dělat? Střel letadla? Žužo. Tak pojď. Jeden. Jako za normální předpoklad by to měli obsahovat aspoň 4 lidi, jo, ale tak. Já mám asi podporu multitaskingu, takže to zvládám sám. Jste. Já vím. Tyva, No tak, To bylo těsný už. To taky. Jeda, ty vole, je. Ti z toho pak musí být dobře v crashi, že jim tady jeden týpek se střelil to letadel, co? No tak, ještě jeden. Ty jo, žužo.
super. Paráička. Takže to myslím, že jsme teda skončili v poušti. Nakonec teda. No. Já si za sebou nemám tušení, jak dlouho to trvalo, ale to nevadí, uvidíme. Takže samozřejmě jako vždycky díky za zhlédnutí, díky za každý like, za každý koment, potěší mě samozřejmě cokoliv. A určitě teda se, jo, ještě jedna informace, psal to Niko na Faceu našem, že někteří lidi měli zájem o stream, jako live stream, tak pokud jste to ještě neviděli nebo tak, tak se určitě podívejte a hlasujte, jestli byste chtěli nebo ne, takže na ten stream potřebujeme aspoň nějaký počet lidí, ať to má vůbec nějaký smysl. Takže tak a dejte teda vědět a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím čus.